Právě byl vyhlášen druhý ročník Talentu z Hlinecka pro žáky druhého stupně základních škol a nižších ročníků víceletých gymnázií. Do konce června bude probíhat sběr nominací na cenu Talent Hlinecka. Více už s Lukášem Černíkem z místní akční skupiny Hlinecko. Proč děláte soutěž Talent z Hlinecka? Když to řeknu velmi zjednodušeně, tak hlavním účelem téhle soutěže je podpořit a motivovat žáky v jejich školním i mimoškolním snažení. Letos děláme druhý ročník. Při tom prvním byla hlavní motivace odměnit žáky za práci při covidu, což bylo velmi komplikované období a moc mile nás překvapilo, kolik skvělých žáků a žákyň tady naše území má, proto jsme se rozhodli uspořádat i ročník druhý, který bude hodnotit za uplynulý jeden rok. Komu a za co je ocenění udělováno? Ocenění je udělováno žákům druhých stupňů základních škol a odpovídajícím ročníkům víceletých gymnázií. Oceňuje, jak už jsem řekl, výsledky v soutěžích za uplynulý rok. A podmínkou je, že žák či student musí mít trvalé bydliště na území SORP Hlinsko anebo musí navštěvovat nějakou vzdělávací organizaci tady u nás na Hlinecku. A hodnocené obory? Hodnocené obory jsou stejné jako loni, je to obor humanitní, přírodovědecko-technický a sportovní. V tom humanitním tam je to čeština, proza, literatura, umění, hudba a tak dále. V technicko-přírodovědném je to matika, fyzika, chemie a další přírodní vědy a sportovní je jasný. Kdo a jakým způsobem navrhuje? Návrh může podat kdokoliv tady z Hlinecka a potom ten konkrétní nominační formulář, tu nominaci vlastně uděluje, podává nějaký ředitel nebo vedoucí volnočasového centra, trenér sportovního oddílu a tak podobně. Tyhle ty nominace se podávají na nominačních formulářích, které jsou ke stažení volně na MAS Hlinecko, a nebo my jsme všem těmhletěm vzdělávacím organizacím už rozeslali tyhle ty formuláře, takže by je každý měl mít. Termín podání končí 30.6., tedy na konci školního roku. Způsob udělení cen? Vítěz každého oboru získá motivační stipendium 5000 korun. Za nějaké výjimečné úspěchy může být udělena i cena starosty, jelikož město Hlinsko je hlavním partnerem soutěže. A více informací? Více informací najdete na www.mazlinecko.cz, záložka talent, anebo na kontaktních osobách vlastně kohokoliv z naší kanceláře, ideálně třeba přímo mojí, cernik@mazlinecko.cz.